Ahoj, děti. Podíváme se na stranu dvě, prázdný trojuhelník a otevřeme si první cvičení. Přečteme si zadání. Napíš menší větší. Takže tyto matematické symboly menší Větší se dnes naučíme psát, jak se píše znaménko menší. Začneme vpravo nahoře, Klesáme dolů šikmo, doleva, tam se zastavíme a klesáme zase dolů doprava. Trošku se mi klepala ruka, vy to budete mít rovnější. Raz, dva. Je větší. Začínáme vlevo nahoře, klesáme doprava, tam se zastavíme, špička klesáme doleva. No, zase lepší. Raz, dva. No, a na to, abychom to dobře natrénovali, k tomu nám budou sloužit tyto řádky. Takže nejdříve na řádku procvičíme je menší. Modrá tečka jako začátek, jedna špička, dva mezera. Palec dáme pryč, raz, dva mezera. Dáme palec, odděláme, aby jsme měli mezeru, raz. Dva. Dokončíme řádek a teď natrénujeme je větší. Začínáme na modré tečce. Nezapomeneme, aby tam byla špička mezera, mezera. A vy to doděláte až do konce řádku. Takže v tomto cvičení si důkladně nacvičte, matematické symboly je menší, je větší.